jak profesionálních, dobrovolných, podnikových a dalších hasičů, organizovaných ve 7618 jednotkách. Neuvěřitelné číslo. Velké poděkování právě vám, dobrovolným kolegům, za to, že se s námi podílíte na tom, aby ty naše zásahy byly dobré, aby měly šťastné konce. Zatleskejte si, přátelé, protože ten potlesk patří právě vám a my vám za to strašně děkujeme, že společně tady se snažíme o to, aby ty zásahy byly dobré, aby opravdu bylo nejen na Vysočině, ale všude v republice bezpečně. Takže díky moc, přátelé. Co? Tak už nám odjíždějí i kolegové policisté, došlo k došetření dopravní nehody, zadokumentování. Zřejmě v tuhletu chvíli už známe, jak k té nehodě došlo, známe její příčinu, odjíždějí i profesionální hasiči z Havlíčkova Brodu, kteří právě tady zasahovali a my se budeme těšit, jak ta ukázka bude pokračovat dál, protože se vám představí velmi zajímavá technika. Technika, která na Vysočině není až tak běžná. Já nechci říct, že jsme se s kolegy ze záchranného útvaru v Hlučíně nepotkali, my jsme se potkali loni v zimě, když jsme je prosili při kalamitě o tank a ten na Vysočinu dorazil, ale teď nám ukáží úplně jiné krásné zařízení. Já si myslím, že to bude divácky velmi atraktivní dívat se na to, jak ten velký stroj, který vám za chvilku kolega popíše, co všechno umí a co se s tím všechno dělá, se vrhne na tento malý osobní vůz. A já už mu předám slovo. Děkuji. Dámy a pánové, mám tu čest odkomentovat kratičkou mezipauzu naší technikou ze záchranného útvaru Hlučín. Jenom na chviličku, než dojede k autu tento pásové rypadlo, tak jenom jak jsme vznikli. Vznikli jsme k 1.1.2009 s cílem a potřebou disponovat speciálně centrálně řízenou druhosledovou jednotkou vybavenou jak technicky, tak personálně, která bude v přímé podřízenosti Generálního ředitelství Hasičského záchranného sboru České republiky. A je jí možno operativně nasadit v kterékoliv části České republiky tak. To by bylo. Ano. Tato technika pásové rypadlo Caterpillar 329E je zakoupená v rámci projektu IOP, což je integrovaný operační systém s názvem Zvýšení akceschopnosti záchranného útvaru Hasičského záchranného sboru České republiky pro záchranné a likvidační práce při živelních pohromách. Toto, co teď vidíte, není klasická ukázka, že bychom jezdili na vyprošťování aut nebo vystříhávání lidí z techniky. Je to jenom ukázka síly tohoto stroje, který je předurčený hlavně k provádění zemních a demoličních prací a drobných terénních úprav. Hlavně se používá k demoličním pracem jakožto budov, rozkrývky požářiště a zpřístupnění ohnisek požáru. Provádění rozkrývání sodin zřícených budov, čištění koryt řek, rozrušování ledových příkrovů, vzduté hladiny a nánosů ker. Tak já trošku si dovolím vstoupit do té nádherné ukázky, ale našel se malý chlapeček, jmenuje se Tadeáš Sokol a na maminku nebo na tatínka čeká u stánku požární techniky, tak pokud vám tatík chybí, tak si ho tam vyzvedněte. Já se budu snažit ještě jednou to říct, tak pokud znáte chlapce s jménem Tadeáš Sokol, tak je u stánku s názvem požární technika, tak si ho tam prosím vyzvedněte. Budeme pokračovat dál. Řeknu jenom TTDčka tohoto stroje. Hmotnost tohoto stroje je 30 tun, maximální rypná hloubka 7,25 metru, vodorovný dosah 10 metrů, hloubkový dosah 6,7 metrů. Do výšky dosáhne do 10 metrů.
Tento stroj je vybavený, jak vidíte, demoličními nůžkami, je ještě k němu třídící drapák a demoliční drapák. Síla těchto demoličních nůžek je 35 megapaskalů. Postrádá hlavička jménem Tadeáš Sokol. Ztratil se ukázka činnosti integrovaného záchranného systému. Tadeáš Sokol se nachází v expozici Požární bezpečnost. Tadeáš Sokol. Touto kratičkou ukázkou bych vás chtěl nalákat na čas, který je nám vyhraničen od 16:30 do 17:30 zde na tomto místě, kde bude záchranný útvar prezentovat další svoji techniku, nejenom tento bagr, ale i